Ty vole, holky, už jde. No já myslím, že bude bezvadný, on je Pavel dobrý řečník. Nazdar, mládeži. Pane primátore, ano? Vezměte si radši bundu. No to je krásná. Bude strašná zima. Ježišmarja, no. Dokonce modrá. A ještě svačinku. Dokonce ať svačinku. Děkuji. Tak, já myslím, Pavle, že teď by to chtělo trochu poezie. To jsem se bál, že na to přijde, Šerdo. Tak doufám, že to zvládnu. Dámy a pánové, musíte mě omluvit, je to moje prvotina, tak snad aspoň kousek. Tancovala žížala na zahradě polku. Čmelák, čmelák, že jí hrál, dostal půlku v dolku. Pojďte, pane Slimáčku, taky na taneček. Čmelák, čmelák, že jí hrál, dostal lívaneček. Tak to byl jenom takový kousek mé básně. Já vám hluboce gratuluji a hluboce se vám klaním. My tomu říkáme hluboký předklon. Děkuju. Pane primátore, doufám, že ta částka je v pořádku. No jistě, to je můj první honorář.